Warungku J, ya apa sih sebenarnya J persen chat botrawe no to bisa dia pengen masih mengkuve ceniatka anjir dia mau jangan bicutsne ebone si vyhledává Edward. Edgar a Eros. Jsou peredy. A tady vymazlenec. Vymazlenec se zuskovává. No na to, že jsou první 3 minuty venku. Tak jsou docela ready. No, vidíš. Ty jsi taky přišel, no jo. Ty jsi za mámou, vy. No, na druhé straně, ale víš. Ty cítíš, kde je, a nemůžeš ji najít, viď? Dva tu natahujou solidně. Paňáři, zubatý. Už jsi našel, Edvarde, no. Už jsi našel. Už jsi si udělal kolečko kolem sloupu. Nasál si vítr správný. Ebi, Ebinko. Pojď taky za mámou, prosím tě, pojď. Nemáš hlad? No to je zázrak. To se snad stalo poprvé v životě. Lejdinko, jdi, ty nekojíš, prosím tě, mazej na druhou stranu. A, dopad se tu vyloup. Taky se půjdeš napít, přece jenom. Asi ne. Jsi asi na jedená, viď? Edgare, noho ne, noho ne, kde paty seš? Ladynko, jdi. Lady, blokuješ ho, chudáka. Edy, pojď. No honem. Pojď. Zůstaň, zůstaň, zůstaň. To zase tak závažný to není.